Možná si toho člověk nemusí všimnout na první pohled, ale plot najdeme i v místech rozcestí ulic Doupovská a k horkám pod sídlištěm Košík v Hostivaři. Začíná až několik desítek metrů za prvními stromy lesa, který odděluje od chodníku. To je věc, která by se dala vytknout. Pokud by se cestující objevil omylem třeba uprostřed chodníku a chtěl by se podívat do části lesa na druhé straně plotu, nezbývá mu jiná možnost, než dojít na kraj a zase zpátky. Aby nebyl plot nudný, úspěšně obzvláštňuje několik reklamních panelů zhruba uprostřed délky. Bohužel nejsou moc udržované a tak většina cestujících použije k čekání jeho jinou část. Na druhém konci potom lehce zapadne do země a pro člověka, který přišel z této strany, vytváří zajímavý estetický doplněk. Na závažnosti ovšem přidává fakt, že je plot opravdu dlouhý. Vešlo by se podél něj více než 7 kloubových autobusů. Přitom není příliš využívaný. Nejbližší přechod přes hlavní silnici je asi 150 metrů odtud, takže nezbývá jiné využití než to, které jsme zmínili na začátku. A ani v tom neuspěl. Hodnocení by se asi trochu zvýšilo, kdyby byl plot aspoň na znamení a nerušil tak linku 181, která okolo projíždí. Ale takhle jsem bohužel nucen udělit 0% a doufat, že dopravní podnik zmíněné problémy brzy vyřeší.